Ahoj, děti. Strana označená T1 je zakončena pátým cvičením, a my si společně přečteme zadání. Říkej, přečti a označ, nebo také dej do oválu. Na cvičení se připravíme pomocí interaktivního cvičení. Čtyři pastelky připravené. A poslouchejte. Televize. Televize. Rozdělte na slabiky. T, le, ze Na jakou slabiku začíná slovo televize? Pastelka nahoru. T. Výborně, modrá je ve vašich rukou. Tulipán. Aha. Na slabiky a první slabiku. Pastelka tulipán, tu. Tele. Tele. Te. Pila. Pila. Pi. Maso. Maso. Ma. Talíř. Talíř, ta. Motička. Pozor. Motička, mo. Výborně, šlo vám to, takže si myslím, že zvládnete i toto cvičení. Řekněte si, co je na obrázku, přečtěte si, jaký je výběr a správnou slabiku dejte do oválu. Přerušte video a dejte se do práce. Výborně, takže kontrola, porovnání řešení, talíř, ta, televize, T. Te. tulipán, tu. tobogán, to. Máte? Skvělá práce, takže ještě jedno cvičení na procvičení. Takže co pak to tady máme? Talíř. První slabika, talíř, ta. Jaký motýl, na jakou kytičku? Ta, talíř. To je kdo? Táta. Tá. Takže začínáme slabikou. Tá. Nadiktujte mi to. Mhm. Říkali jste krátce. A. A. Tá. A nadiktujte mi to. Zatím jste si to řekli, rozdělili na slabiky, a první slabika. T. Že zase? Mhm. Televize. T. Tobogán. To. Tulipán. Pila. pi. Výborně. Já si myslím, že jste skvěle zvládli i páté cvičení.